Kouříme, kde zhubí. Maro, to nerychlejš. Ondráš to dává pičo stejně nejlíp. Myslíš? Hodně! A moc! A už sled! Časem by to chtěl sundat ty pláště, až by to bylo hajzlu celý. A jak to tam bude držet, vole? Co? Jo, Ne, jako na čár, na jiskry. jo. A tohle už nebude jiskrovat. Jedu. Co? To je jak jestli skurvené hliník nebo nějaká stísky. To bylo kvůli té osmici. Počkej, jak ty jde. Ty brutální. Teď to neposer, pořádnýho. Juuu. Tak to je běha. A dál, vole. Tak je cool. Trošku tak to mám všechny rávnout. Víš co, tak to skrčí. Já mu je kudy strašný. No, moc se zdají. To je velkou rychlost. No, pust to! Kurva. Zamrdaný kteráčko do piče. Pičo. Jeď. Mám. Někam dáme.